Ahoj, zdravím vás u nového videa a jak už vidíte za mnou, dnešní video bude o energii ze sluníčka. Solární energie, fotovoltaická velká elektrárna. A já mám tu čest vám představit mého dnešního hosta. Ukecal jsem jednoho pána z pražské energetiky a tím pánem je Michal Štěpánek. Já vás zdravím. Zdravím. A Michal má na starosti právě jednu z mnoha velkých fotovoltaických elektráren v pražské energetice. Michale, kde se nacházíme? Myslím, že jsme kousek od Vlašimi teda. Ano, ano, zdravím také příznivce obnovitelných zdrojů. Nacházíme se na fotovoltaické elektrárně Kondrat s instalovaným výkonem 1,1 MW peak. To je asi hodně, že? No málo to není. A když bychom to přepočítali třeba pro naše diváky na domácnosti, dá se to nějak jako roční spotřeba? Kolik by to bylo energie pro domácnosti? Ano, ano. Roční výroba této elektrárny dokáže zásobovat průměrných 550 domácností. Celý rok? Celý rok, ano. To je pěkné číslo. A moment, já si dám hned do kalkulačky. Mhm. A pokud bychom to přepočítali na uhlí, tak by se muselo za rok spálit 352 tun uhlí. Abychom vyrobili tolik energie, co umí tohle sluníčko. Ano, a navíc ušetří 1 100 000 kg CO2 emisí. Přiznám se, Michal, že jsem na takovém místě úplně poprvé, protože samozřejmě normální člověk nemá přístup, všechno je to střeženo kamerami a stojí to podle mě strašně moc peněz, ale je to super pocit, jako si šáhnout na ten panel fotovoltaický. Ale hlavně, co by mě zajímalo, tak jak je to s tou výrobou energie ze sluníčka? Máte třeba nějaké omezení, vyrábí to energii jenom třeba od března do listopadu, anebo celoročně? Výroba je celoroční, ale samozřejmě ideální podmínky jsou, kdy sluníčko v létě svítí od rána do večera a osvit je ideální, takže ta výroba je nejvyšší. Naopak v zimě je výroba minimální a někdy třeba, když napadne sníh, tak v podstatě je nulová. No a to by mě taky zajímalo, když třeba napadne jako hodně sněhu, chodí tady nějaký pán, má nějakou stěrku a má brigádu a dává to dolů, anebo v tom je nějaký super vynález, že to samo roztaje, steče? V podstatě v momentě, kdy vyjde trošku sluníčko, tak ten sníh rychle sjede a výroba se obnoví. Ale pána se stěrkou ještě nemáme. Ale dělá se na brigádu. No a pro představivost, my jsme teďka na takovém políčku, já vím, že vy to slovíčko moc nemáte rád. Vy tomu říkáte výrobna. Ano, přesně tak. Výrobna elektrické energie, solární a slunce, fotovoltaika. A pražská energetika podobných políček má podle mě asi hodně, ne? Ano. Aktuálně máme výrobny skoro po celé České republice. Brno, Mikulov, Dačice, Pozořice, některé menší v Praze přímo, Pozorka u Stříbra, Hořovice. Celkový instalovaný výkon je dnes přes 25 MW. Michale, jak vlastně funguje taková fotovoltaická elektrárna? Ano. Využívá se zde fotovoltaického jevu, kdy je energie ze slunce přeměňována na elektrickou a následně proudí k našim zákazníkům. Já tam v dálce vidím takové nějaké velké krabice. To je co, Michale? To jsou střídače, které tvoří jádro každé elektrárny. Pojďme se podívat. To je vlastně takové jako srdce, jo? Přesně tak. Dámy a pánové, tohle je střídač. K čemu slouží střídač a proč tady je? To nám řekne Michal. Co to umí? Ano. Solární panely vyrábí stejnosměrný proud a ten je ve střídačích měněn na střídavý. A to je vlastně to, co používáme my doma, v domácnosti. Ano, střídavý proud. Přesně tak. A on nám to z toho prostě udělá a pak to tam pouští. Ano. No a to je podle mě asi, nemusí se o to starat, jako na to může pršet, ne? Co? Sněžit, mráz? Ano, je to dimenzováno, aby to vydrželo mráz, déšť. Takže bezúdržbové. A tohle jsou ty panely, nebo třeba podobné, které bych v případě, že bych měl svůj rodinný dům, tohle bych si mohl dát na svoji střechu a čerpat energii ze slunce? Ano, určitě je to možné a výrazně si tím můžete uspořit náklady na provoz domu a máte i možnost čerpat zajímavé dotace v dnešní době. Vy víte, že už skoro 2 roky jezdím v elektromobilu a mám tady pro vás ještě jednoho hosta a tím je pán, který má na starosti v pražské energetice elektromobilitu a tím pánem je Milan Klempaj. Ahoj. Ahoj, zdravím všetkých priaznicov elektromobility. Milane, za náma úžasné solární panely. Kam ta energie, kromě domácností, ještě tady odsud
teče. Že okrem iného teče aj do našich nabíjacích stanic v sieti Prepoint a aj vďaka tejto elektrárni garantujeme 100% záruku pôvodu z obnoviteľných zdrojov. To znamená, že každý kilometr, ktorý dobiješ do svojej kony, tak je zelený. Wow! No a kolik ich teďka v republice máte? Momentálne máme v sieti 250 nabíjacích staníc, ale cieľom v tomto roku je, že to zdvojnásobíme až na 500. Takže do konca roku 2021 500 nabíjacích stanic, do kterých půjde pouze čistá energie. Ano. Milane, já když potřebuju dobít svůj elektromobil, tak mě to třeba na těch 50kách jako nebaví. Jo, to je takový pro mě zdlouhavý. Podle mě 50ky už patří někde 5 let zpátky. Já mám rád ty rychlo nabíječky. Co máš pro nás nového v téhle oblasti rychlosti? Takže v naší síti instalujeme dobíjecí stanice, které dokážou nabíjet elektromobil až výkonem 75 kW a viac. A do konce tohto roku plánujeme ještě takú novinku, že nainštalujeme v Prahe 225 kW dobíjecí stanici. 225? Dobře, tak můj elektromobil to neumí, ale věřím, že uděláme někomu radost. A můžeš prozradit místo? Bude to pivovar spojovna. Takže Chodov? Jo. Na Chodově 225. Jo! Tyhle se nenatáčej. Ne, ty tady tyhle jsou napevno a tamhle ty natáčet umíme. Tohle se jako musí čistit nebo nečistí se to? Není třeba čistit, jo. Omé to déšť. Jasně. A tady jsou teda jako rozvody, jo? Ano. Jasně. Tady je trafostanice. Okay. A tady se můžete podívat. Jo. A tohle je teda, tohle je ten, co to teď vyrábí? Přesně tak. Jo, jasně. Aktuální výroba. Aha. Tak to byl Michal Štěpánek z Pražské energetiky. Já moc děkuju za super exkurzi. Byl to pro mě dneska fakt super zážitek. Tak to jsem rád, že se vám u nás líbilo. No a Michale, my bychom mohli příště u dalšího videa zase ukázat, jak tahle ta technologie, kterou tady máte kousek od vašimi v tom velkém měřítku, tak kdybychom to zmenšili a v tom menším měřítku to aplikovali na střechu rodinného domu. Určitě vybereme nějakou zajímavou instalaci a vše vám rádi vysvětlíme a předvedeme. Tak u dalšího videa se uvidíme společně asi někde na střeše. Ahoj. Ahoj. Michale, tak jsem tady, jestli byste mi trošičku, opravdu stačí jenom trošičku, třeba nějakých 60 kW, nenabil můj elektromobil, jo? Jasně, není problém, ale ať to nikdo nevidí. Jo. Netočte to.